Ty si ale rozumluji. Ale nějaká pěkná kunička tamhle, co? Na co tam čeká? Sakra, ty jsem asi úplně nekupila. Co tam čeká, to? Jaberí? Pojďme za ní, pojď. To bude dobře. Rozjedeme naší další sérii. Ale já si myslím, že bychom ji tam mohli potkat. No. A zkusit tam nějaký triky. Co to by se mohli, co? Ne, má fakt luxusně ten. To je ne. Proč zkusíme na ní utekovat? Ahoj, počkej. Čau. Děláš? Hele, prosím tě, nám se strašně líbí, že jsme tak náhodou šli za tebou. Tady kamarád, jo, se mu hrozně líbíš, ne? Strašně se mi líbíš, ty jo, a chtěl jsem si tě natočit, nevadí to? Mě to nevadí. My jenom tak točíme kameru, my jsme takový prostě občas si natáčíme nějaké věci, třeba chodíme na nákupy, taková zábava, aby jsme si potom pamatovali, protože my jsme hrozně zulenci a nic si nepamatujeme, my jsme strašně blbí. A večer, víš co, my máme takovou tu chorobu, kde my si nepamatujeme večer, co jsme dělali přes den. Tak my si všechno natáčíme, aby jsme se večer na to mohli podívat. A přesně víme, co jsme dělali, takže když třeba něco ztratíme, tak přesně víme, kde. A co s tím já jako? Tak takhle, hele, my občas děláme takové věci, ale teď nevím, jestli by si do toho šla. Máme to takovou zajímavou nabídku. Povídej. Co bychom teďka šli tady na Pánský záchodky a tam si pěkně zasouložili. Je to trošku ostrý, je to trošku drží. Co ty na to, kámo? Já si myslím, že to není špatný nápad vůbec. Jsi pro? Tady se na ní podívej. Ty jsi pro, pořád to neřek. Já jsem pro. Co na to povíš? Může nás hodně poslat do prdele, my to zkousneme, jako by se na to zvyklí. Poslala bych vás do prdele, ale Jo. jsem to lákavě, že? Jsem to lákavě? Máš na to kult? Láká tě to? Je to zajímavá nabídka pro tebe? Co? Zkusíme to? A ukážeš nám nejdřív něco? Přátelský. Se nudí. No to je pravda, to je pravda. Přátelský typ, ty s takovou prdel. Jo. Žádná pana nemá. Tak kdyby se potkávali furt, kámo, tak je to bomba. Já bych se vůbec nebránil. Kdyby to tak nešlo pořád. Kdyby to tak mohlo být. Ale hledej nějaký ty základy, co nikde to máme, tady nechodíme jak... Ty jsou nahoře. A nebo tady, my si to rozdáme tady přímo, tady na lavice, co by na to? To už jsme mohli, co? Rozjedeme to tady ve velkým. A to už se bojíš, nebo co? To se bojíš, do toho by si nešla? Do toho by si nešla? Na lavice? To ne, tady máš spoustu lidí. Ale to by bylo zajímavější, ne? A není, se podívej, tady pár lidí. Maminka s dítětem. Nikdo neběhá, to jo. Pár lidí tu je, no, to je pravda. Podíváme se tady nějakou káru. Tady má nějaký zajímavý auta, nový. Ale tak jim to šlo, nebo ano, v tom autě, pojď. Ptáme si ty slečny. Slečny, můžeme si u vás zašekat v autě? Ty vole, právě na auto, bychom jim udělali reklamu. Cože? Toalety? Máš? Vidíte to, přátelé? Budou toalety. Tam se za chvíli odhraje velké dramy. Jsem si říkal. Víš to všechno. A jsme tady, přátelé. To bude zajímavá akce. Pohodě. Stop. Zavřete mě nebo půjdu za váma? Co je na to? Půjste mě dovnitř. Půjste kameru dovnitř. Tak jedeme. Tak já zamknu, jo? Čekej.